dnešním radioreportu, kterým vás bude provázet Martin Weisbauer, zavítáme do pevnostního města Josefov, které je dnes součástí Jaroměře. V této tereziánské pevnosti je mimo jiné obrovské množství volných prostorů. V jedné z bývalých pevností, takzvaném bastionu číslo 4, působí společnost s názvem Umělecká kolonie Bastion 4. V celém tomto rozsáhlém objektu to umělecky velmi žije. Najdeme zde širokou škálu uměleckých děl na výstavách prezentovaných uměleckou kolonií, od tradičních maleb a soch až po moderní multimediální instalace. Je zde ráj umělců, chodí sem i děti ze škol, do výtvarných dílniček, návštěvy z celé republiky i ze zahraničí a děje se zde mnoho dalších aktivit. Zajímavé také je, že v naší republice je to zcela ojedinělý počin. Já jsem se přímo na místě sešel s předsedkyní spolku Markétou Škopkovou a se členem rady Jiřím Millerem. My teď sedíme v jednom klenutém velkém sále v bastionu číslo 4 s oběma mými respondenty, které jsem před chvílí jmenoval. A já bych začal asi tou otázkou, nacházíme se ve velmi starobylých budovách, ale kdy začala vaše umělecká kolonie zde působit a vůbec čí to byl nápad takto oživit tento bastion číslo 4? Umělecká kolonie jako spolek vznikla v roce 2017 a zakládajícími členy byli Petr Novák z Jaroměře, sochař, a řezbář Jan Paďour, mladší, kteří tady oba v té době měli už svoje působiště, svoje dílny, ateliéry, a napadlo je oživit to tady dalšíma umělcema a požádat město, aby nám tento prostor zapůjčilo. Byl už nějaký cíl tenkrát, když se o tom rozhodovalo, kterým směrem se bude umělecká kolonie ubírat, nebo co si klade za hlavní úkol? No, umělecká kolonie chtěla už od počátku podporovat vztah k lidí k umění a také k filozofii a k přírodě a ke krajinotvorbě. Určitě jsme chtěli i nejen mluvit o vztahu, ale taky pomoc. Pomoc výtvarníkům, pomoc umělcům, kteří většinou ty začátky mají těžké. A vlastně to byla jedna z těch hlavních myšlenek. A tady zaznělo i z úst kolegyně Markéty, že taky spojujeme to výtvarno i s přírodou. My jsme taky v oblasti, kde se poměrně hodně dělá pro přírodu, jsou tady ptačí parky a podobně, takže se snažíme i v tomto pomáhat. Také v našem areálu najdete koně, najdete tady pávy, dokonce páv je i v jakémsi, by se dalo říct, znaku naší umělecké kolonie. Zde v tomto pevnostním městě je mnoho takzvaných bastionů, čili pevností. Jak jste přišli zrovna na bastion číslo 4 a zůstali jste zde? Byla to nějaká jednání třeba s městem? Já možná řeknu, protože my samozřejmě to úplně vlastně nevíme, dá se říct, nebo víme, protože vlastně Markéta řekla, že tady už měli dva naši současní členové, nebo zakladatel a současní členové už své ateliéry. A ten prostor se i jevil jako velmi vhodný pro možnost dalšího ateliéru. Jsme v Josefově, což je město pevnostní, podobně jako je Terezín, a podobných míst je tady poměrně hodně. Takže vlastně město Jaroměř má s Josefovem poměrně složitou práci, takže nebyl zase tak veliký problém si tuto část od města pronajmout. I tak je zde ještě, myslím, mnoho bastionů, které nejsou úplně využité, že? No vlastně, když opustila armáda Josefov, tak tady vzniklo plno prázdných prostor a všechno to patřilo městu a město nevědělo, co s tím, takže zde našli uplatnění různý další spolky, například v bastionu 10, tam je taky jeden spolek, ten tam provozuje muzeum vojenské historie a vojenského lékařství. V bastionu 1, tam je už dlouhodobě takový turistický hlavní zázemí, tam je i vchod do podzemních chodeb. No a pak jsou ještě další bastiony, některé jsou ještě trošku schátralé a některé se postupně zapojou do turistického ruchu.
Schátralé asi bylo úplně všechno. Byla náročná úprava tady toho bastionu číslo 4, když zde umělecká kolonie začínala. Co všechno jste museli podstoupit? No, ono to není jednoduché, protože vlastně prostor není náš, prostor je města, takže se víceméně s městem musíme na všem domlouvat. Město je ale velkorysé, takže vlastně to máme zápůjčku, která se dá říct je zdarma. Samozřejmě řešíme to tak, jak se musí a tak, aby to odpovídalo předpisům. A teď už jsme se dokonce dostali do takové situace, že si poměrně řadu věcí upravujeme sami, samozřejmě vždycky po dohodě s městem. Tak je tady proběhla veliká rekonstrukce, která byla financována z evropských projektů. To skončila před rokem, takže kdybychom se prošli po nádvoří a projdou se tady třeba za chvíli návštěvníci, kteří přijdou třeba na naše adventní trhy a těch přijde možná 2000, takže obdivují i to, že vlastně to nádvoří už nepůsobí schátralé, ale že i ty vlastní pevnosti jsou, myslím, že bezohledně opravené. K akcím se dostaneme ještě za chvíli. Teď bychom si možná mohli říci, jací umělci a kdo všechno zde sídlí. Je toho tady opravdu mnoho. No, je tady asi 10 stálých ateliérů a dílen. Nejvýznačnější náš člen je pravděpodobně Petr Novák z Jaroměře, sochař, který tu má dílnu, ateliér, galerii, taky tady chová koně a pávy. Pak tu máme dva malíře, což je Alex Gabriel, malíř moře, a Josef Kleiner, malíř experimentátor. Co znamená malíř experimentátor? No, on vystudoval univerzitu v Ostravě a pořád zkouší nějaké nové techniky a nové metody a dívá se na svět z různých pohledů. No, takže v ateliéru má napsáno, chaos je hybatelem fantazie. Dále tady máme ilustrátora a měditepce Vojtěcha Jiráska, který tady má svoji dílnu, tam tepe, měď. Pro jaké účely? Vytváří různé objekty dekorativní, nebo lampy, svítidla, podobně. Teď já doplním další. Máme tady řezbáře, máme tady vlastně dva řezbáře. Jeden je takový ten, řekl bych, modernější tím, že řeže motorovou pilou a podobně. Teď jsme tady nedávno měli festival vlastně letokruhy Josefova a dřevotočení. Takže to bylo o řezání pilou, ale bylo to také o soustružení, co dělají takové ty spíš dekorativní doplňky. No a otec vlastně tohohle z toho Honzy Paďoura, mimo jiné Honza Paďour je teďka v Praze a řeže tam do ledu, protože připravují tam vlastně každoroční, no, už myslím, že to je asi třetí rok, takovou nějakou instalaci, ledovou instalaci, která tam je potom přes zimu. A otec tohohle z toho Honzy Paďoura, to je taky řezbář, ale ten zase řeže víceméně tradičně, takže jsou to věci spíš takové jako loutky nebo něco podobného. No. Pak tady máme i vlastně takový trošku už ne tak úplně typické výtvarníky. Máme tady Honzu Fischera, což je kytarář, a nejen kytarář, ale prostě dělá strunné nástroje, vyrábí. Máme taky tady vlastně velkou dílnu, která se zabývá textilem, protože tam zkouší a dělají takové ty starší technologie. Teď úplně novou dílnu tady máme, modrotiskařskou dílnu, což asi většina posluchačů ví, že vlastně modrotisk v republice je pouze na dvou místech. Jeden je tamhle nedaleko Poličky a jeden je na Jižní Moravě Strážnici. Tak tady vznikla taková třetí díla, protože v nedalekém Dvoře Králové je člověk, který se zabývá formama pro tisk. Samozřejmě členů je podstatně víc, protože jestli tady bych mluvil třeba o Markétě, o naší předsedkyni, tak tam má svůj ateliér doma. Jo, ale je to předsedkyně, ale je to vlastně opravdu významná keramička
a nejen keramička, ale v tomhle případě hlavně o tom, takže třeba ta dílnu tady nemá. Mají tady pak i dílnu takový trošku jako pro nás někdy problematické záležitosti, protože jsme se dostali do takové té činnosti recyklovací, takže i ta tady vznikla, ale je trochu v rozporu s tou původní myšlenkou, protože původní myšlenka je vytvářet nová výtvarná díla a dát ten prostor tomuto. Ta myšlenka recyklovat například staré lednice na něco použitelného už je tak trošku hraniční s tím, co jsme si přece vzali. Už to není to pravé umění, že? Ano, tak bychom to řekli. Víte co, já na umělecké kolonii obdivuju to, že vlastně je to něco mimořádného. Protože když bychom se podívali, kde nějaká podobná je, já nevím, v České republice. Aspoň nás nikdo nenakontaktoval. Vím, že třeba existuje v Provence podobné místo, podobné uskupení, kde prostě jsou to tam zejména teda malíři, keramici, myslím, že i tak nějaký sochař. A možná bychom rádi šli tímto směrem. To je zajímavé, to jste mě zrovna vzal otázku z úst. Chtěl jsem se vás právě zeptat, jestli v republice nějaká taková podobná kolonie existuje. Nicméně vy jste se ale Francii přímo neinspirovali, že ne? To byl váš originální nápad, jestli se nepletu. No, byl to určitě náš nápad. Myšlenka byla podporovat začínající kvalitní umělce, kteří třeba nemají svoje ateliéry, a důležitá myšlenka je taky ta synergie, to znamená, že se ty umělci můžou setkávat, navzájem se obohacovat, radit si, předávat si zkušenosti, a to je na tom právě ten největší přínos tohohle spolku. A my bychom byli rádi, kdyby se nám přihlásili ještě další nějací malíři, nebo sochaři, nebo třeba kováři, ale zatím nemůžeme nějaké vhodné najít. Takže místa je tu ještě dost. Místa je tu dost, ano, je, ale zároveň bychom už rádi, protože jsme měli určitou fázi, že některé jako možné ateliéry měli třeba i řemeslníci a už to nebylo potom ani tak to řemeslo, které by se dalo nazvat umělecké nebo výtvarné, takže to už se celkem podařilo tady, možná to zazní divně, jako očistit. Oni sami se rozhodli jít pryč, takže my rozhodně nechceme tady vytvářet truhlářské díly nebo něco podobného. A takže pro další ještě, řekněme, sochaře, malíře, či jiné, jak říkala Market, tady máme místa ještě relativně dost. S tím trošku souvisí moje další otázka. Pokud by někoho tento náš pořad zaujal a chtěl se přihlásit do této umělecké kolonie, jaké jsou podmínky, aby mohl zde být? Myslím tím, jak finanční, tak i další podmínky. No, členem spolku se může stát v podstatě kdokoliv. Podmínka je, aby platil členské příspěvky 500 korun ročně a odpracoval ročně 10 brigádnických hodin. No a aby šířil myšlenky umělecké kolonie a její dobré jméno ve světě. Dělníci umění, zůstaňte stát, jste celý spocení závodem oceny. Dělníci umění, bez hit parád, snídáte chléb o třech kůrkách. Muzy už čekají na líbání, na pleše bez věnců, národních umělců, redaktor místního vysílání. Zvládne vás, jak zvaný mídlo. Na nesmrtelnost pořadí novelů končících ve směru, až někdo za scénou řekne vám dost. Škrtáme vám rodné číslo.
My teď sedíme v místnosti klenuté, která má jakési pódium. Připomíná to divadlo. Hraje se zde divadlo? No, poslední divadlo bylo na jaře. Na jaře tady bylo. No a teď se blíží vlastně zimní sezóna, takže tato místnost je využívána až příliš, někdy máme ten pocit, protože je tady pravidelné úterní kreslení, kde právě sochař Petr Novák má tady svoji už takovou skupinu zájemců, kde malují vlastně podle ženy, podle aktu, a takže to tady probíhá, bude tady 7-8 folkových večerů, čekáme nás tady adventní setkání, a jak jste se i ptali, jestli divadlo, tak to divadlo určitě také, myslím, že nějaký bude tady ještě, také tady máme jednou měsíčně promítání kino, to je vždycky, myslím, že poslední čtvrtek měsíci, nebo středa měsíci, ono se to vyvíjí, kde většinou jsou to takové tradiční věci, které zase souvisí s uměním. A market je tak výborná, že kousíček odsud, vlastně přes dvě místnosti je kuchyň, takže většinou to máme i s jakousi společnou večeří, která je v duchu vždycky toho díla. Je to italský, takže máme tady italskou kuchyň, je-li to někde něco třeba z Kavkazu, tak tady máme kavkazská jídla, i takovéto věci. Takže jsou zde i kroužky vlastně pro zájemce, kteří se chtějí něco naučit, nějaké řemeslo nebo umění? Každý čtvrtek v textilním ateliéru jsou čtvrteční dílničky, to je pro děti. Tam se jim věnuje naše členka Lada Škaldová, která pro ně vymyslí vždycky nějaké zajímavé tvoření. Pak, které, jak už zmínil Jirka, každé úterý probíhá kurz večerního kreslení podle živého modelu. Tam se může přihlásit, kdo chce. Je to vhodný třeba pro studenty, kteří se připravují na talentovky. Pak tady probíhá dokonce i čtenářský kroužek, který vede Tereska Karlová. Pak recyklační pondělky. Co to je? No, jeden náš člen Tomáš Mrkvica si založil vlastní spolek, který se odloučil, ale u nás to vlastně začalo. A myšlenka je recyklovat a upcyklovat všelijaký možný věci, které by lidi jinak vyhazovali. To je důležitý pro udržitelnost. Spolupracujete také se školami? Vypadá to, že asi ano. Ano, jezdí sem studenti uměleckých oborů nebo i jiných z Ostravy, z Brna, ze Zlína, fotografové, malíři a podobně. A ti zde mají tvůrčí pobyty nebo plenéry. Pokud zde mají pobyty, jak je to s ubytováním například? Snažíme se, aby to měli snadné, takže jim pomáháme. Oni v tom našem areálu mají víceméně veškeré zázemí, ale domlouváme jim většinou ubytování tady někde v blízkosti, aby to bylo pro ně cenově přijatelné, ale jinak tady mají jak letní kuchyni, protože tady je vlastně na dvoře, když to je v nějakým tom letnějším období, když je to blíž k zimě, tak máme tady tu zimní kuchyni, která je tady v tomhle tom areálu nahoře, a oni tady hlavně mají to, co potřebují, takže mají tady nejen zázemí, ale mají také tady řadu podnětů. Je tady velká inspirace Josefovem a díky tomu, že tady jsou jiní výtvarníci, tak také se vzájemně ovlivňují a oslovují pro tu jejich činnost, v tomto případě teda zejména jako edukativní. Takže to je docela významné centrum, když sem jezdí v podstatě, jak jste říkali, lidé z celé republiky. Tak jezdí sem lidé z celé republiky a nejen z celé republiky, jezdí sem i Poláci, Slováci, protože tady měla i bratislavská škola, že jsme říkali ostravskou. Jezdí sem také nejen jako výtvarníci typu jako malířů, ale také fotografové, protože jedna naše členka Aneta, to je zase akademicky vzdělaná fotografka, ta tady dělá i potom, myslím, že se středoškolsky se vzdělávajícími fotografy, jo, takže toho je tady poměrně dost, abych byl upřímný, někdy bych řekl až mnoho, protože se nám ty akce skoro překrývají. A to jsou všechno akce tematické, které mají určité zaměření a určitého lektora například? No, pokud přijedou ty studenti z určité školy, tak mají sebou svoje profesory a ti jim připraví nějaký program. Třeba když tady byli fotografové z Brna, tak byli se podívat v podzemních chodbách, byli se podívat v Teplických skalách, které jsou taky nedaleko. My jsme zde mluvili před chvílí o nějakých pravidelných akcích, kterých není zrovna málo, ale jsou zde určitě i akce, které jsou nepravidelné, že?
Ano, když bych vzal možná jenom ty, co proběhly nedávno, tak tady byla úplně mimořádná akce, bylo to freskové sympozium, kde vlastně jedné naší, my to nazýváme Stodole, tak se upravila stěna, samozřejmě zase se souhlasem jak města, tak se souhlasem památkářů, protože jsme v památkovém objektu a byli tady 4 výtvarníci, dokonce jeden z Itálie, vlastně 2 z Itálie, kteří spolu spolupracovali, jeden nebo 2 naši členové a jeden externí člen, nebo externí nečlen, ale externí tvůrce a můžeme se pak podívat, jsou tam krásné fresky, byl to první ročník a příštím roce by mělo se toto freskové sympozium uskutečnit podruhé. Markéta ho tady zorganizovala. Tak já bych řekl ještě rychle další 2 akce. Pak následně konec léta byl hodně takový muzikantský. Jednak tady byl malý folkový festival a pak tady proběhla akce na hradbách, což je o hudbě, která je zejména irská, skotská, keltská. A to byl veliký festival, 2. ročník. Pak proběhlo to dřevotočení a teď, jak jsme říkali, blížíme se k zimě, takže tady bude řada věcí probíhat vevnitř a 14. 15. prosince jsou tady adventní trhy, které už přišly v známost do širšího okolí, už sem jezdí i lidi od Prahy a od Liberce na tyto adventní trhy. Markéta, řekni kým něco. No, pozvali jsme velké množství trhovců a dbáme na kvalitu jejich výrobků, to znamená, aby to bylo poctivý řemeslo a umělecká kvalita a bohaté občerstvení taky. A máme tady bohatý doprovodný program, vždycky zde vystupují místní sbory pěvecký nebo další místní skupiny a letos budeme mít novinku, bude tady tanec s kozou, to znamená, budou tady opravdický živý zvířata předvádět, co se naučili. Tak to je spíš pro děti, že asi? Víte co, adventní trhy jsou dneska v každém městě, každé město se snaží je mít, ale tyto jsou teda pro nás obrovsky náročné, protože to děláme prakticky všechno ve vlastní režii. Markéta už se tím zabývá možná 2 měsíce a pak je to teda opravdu mazec, ale je to bezvadný z toho pohledu, že tady se obsadí prakticky veškeré místnosti. Tady se otevřou ateliéry, otevřou se výstavní síně a tam vždycky nějaká výstava probíhá. Program je hudební, program je divadelní, prostě je tady toho hodně. Za mnou jsem přijel asi už 3krát vždycky nějaký známý, že se jenom za mnou staví. No já jsem najednou zjistil po 5 hodinách, že tady stále je a nemůže odsud odejít. Takže tím zveme i ostatní, kteří ještě neslyšeli o jehlasu josefovských trhů 14. a 15. prosince. To tady bude a bude to opět, myslím, že velmi hezké. Já i sám, když jsem zde byl před nedávnou dobou, tak jsem navštívil lapidárium, které zde je. Je to takové dlouhé klenuté chodbě a je tam obrovské množství nádherných soch. Jsou tam i významné osobnosti, ale i další zajímavé věci. Můžete k tomu něco bližšího říct? Tak škoda, že tady není vlastně autor, protože autor je Petr Novák, Petr Novák z Jaroměře, je to vlastně jeho galerie. Já vždycky říkám, že když tam vstoupím a rozsvítí se a začne tam hrát flétna, tak mi naskočí husí kůže. A to se mi ještě nestalo, aby mi nenaskočila. A byl jsem tam 100krát minimálně. Takže o tom by měl hovořit asi ten Petr Novák, ale přijďte se podívat, protože tam jsou sochy od krásných žen. On je to podle mého mínění, a myslím, že nejenom mého mínění, jeden z nejlepších sochařů koní, koňských sochařů. A jsou tam samozřejmě, jak jste řekl, jsou tam i mimořádné osobnosti, takže to tam začíná například Václavem Havlem, je tam Milada Horáková, je tam Masaryk, Tomáš Garrigue Masaryk, jsou tam papežové, kteří, myslím, jsou z Jabloného pod Ještědem, kde teda jsou vlastně pak o jejich originály a tak dále. Je tam i svatá Zdislava a je to určitě jedna z mimořádných galerií, která stojí za to i taky navštívit. Dal jste vlastně pozvánku na návštěvu a s tím souvisí moje další otázka, kdy tedy mohou lidé přijít a jestli také je možnost zde získat nějakého průvodce, aby se dozvěděli více. No, během turistické sezóny od dubna do konce října máme otevřeno každý víkend a svátek, přes prázdniny každý den. A máme tady průvodce, kteří vám můžou udělat kvalifikovanou prohlídku. A máme otevřeno od 10 do 17 hodin.
A vstupné je 50 korun pro dospělého, 25 korun pro děti a pro seniory. Je také možné zde domluvit dopředu nějakou hromadnou akci, třeba pro školu nebo pro nějaký kroužek? Ano, určitě je možné si domluvit prohlídku i mimo průvodcovskou dobu. A speciálně v modrotiskovém ateliéru, tam se věnují hodně školám a dětem i veřejnosti a tam je možno si taky domluvit dílnu, tedy workshop. Takže děti ze školy si zde i mohou zkoušet různé věci v praxi, je to tak? Je to tak a určitě ty prostory nejsou volně otevřené, ale je možnost si je od nás pronajmout, dá se říct, za velmi směšné peníze, ale musí to být v tom duchu, co máme rádi. Takže třeba tady si památkáři, kteří tady mají jedno center, tak si tady u nás udělali svoje workshopy, v našich kasematech si vytvořili dílny, kde se fládrovalo a zkoušeli si tam různé staré postupy a podobně. A úplně na samotný závěr našeho pořadu bych se zeptal, pokud by někoho z posluchačů tento pořad zaujal, kam se může podívat na vaše akce nebo na další věci, které souvisejí s uměleckou kolonií? Můžete se podívat na naše webové stránky www.umělecka-kolonie-josefov.cz a taky jsme na Facebooku. A tam najdete veškerý náš program a všechno, co připravujeme. Tak já vám oběma přeji, aby se vám v umělecké činnosti dařilo, abyste sehnali mnoho zajímavých umělců, ale nejen umělců, ale i obdivovatelů. Moc děkujeme. Víte co, tahle doba je obecně složitá, nejen tato, ale každá. A vždycky to výtvarno a to umění je trošku něco, co ukazuje, že člověk je člověkem a dává to něco víc tomu životu. My můžeme žít bez umění, my můžeme žít bez obrazu, bez výtvarna a ten život je velmi chudý. Takže my nechceme, abychom ho měli takový chudý, ale chceme, aby ho měli bohatí nejen my, ale i ti kolem nás. Takže těšíme se na ně. Končí pořad Radioreport věnovaný u nás neobvyklému počinu takzvané umělecké kolonii Bastion 4, který se nachází v Jaroměři v pevnostním městě Josefov. O umělecké kolonii jsme si povídali s předsedkyní spolku Markétou Škopkovou a se členem rady Jiřím Millerem. Doufám, že vás naše povídání zaujalo a že uměleckou kolonii v Josefově někdy navštívíte. Stojí to opravdu za to. Loučí se s vámi ze studia Hradec Králové Martin Weisbauer.